Ahoj, já jsem Mirka, vítám vás u dalšího dílu z naší společné série ze hry Ultimate Chicken Horse a dneska tady nejsem jenom s Gamerem a Marvexem, ale dneska jsme ve čtyřech a jsem tu i společně s Pedrem. Ahoj Pedro. Já jsem doufal, že tady budu tak jako nenápadný a že se mě nikdo nebude všímat, ale OK, jsem tady, ahoj. Ne. A jsou tady kluci Gamer a Marvex, čau kluci. Je, čau. Hele, ahoj to Pedro, a Pedro. Cože? Jako kdyby jsi měl na hlavě hot dog. Já? Jo. Mám korunu, co? Jak to bylo oddálený, tak to vypadalo jako hot dog. Vůbec. Nic, v pohodě. Gamer, to je koruna, OK? To je koruna, prosím tě. Hot dog koruna. Každopádně dneska zkoušíme nové mapy, které jsou custom a jsou přidané a jsou od vás. Teda ty, co jste psali do komentářů a byli nejlepší, že se dali vyzkoušet. Takže jsme si sem přidali, kódy vidíte všichni, takže si je můžete zkusit sami, když budete chtít. A budu rád, když nám napošlete do komentářů další hry. Další kódy na mise Ačkem? Proč Ačkem? Ano, tak ABC, abychom měli po pořadě. OK, to dává smysl. Jinak Gamer to hraje poprvé, to se jmenuje Impossible for Jirka. Jo, hraje to poprvé. Tak neplacujte nic, Pedro to hraje tady poprvé. Nekazili ty mapu. Ach jo. A on nám takhle zruší. Jo. Let's go. Ne. Jdeme na to. Já jsem spadl. Ty spadl? Hm, nevadí, no to nedáš. Jo, kámo, ta pružina, ne! To tě zachránila ta pružina, lol. Počkej, jak to, že to střílí šikmo ten prut? Teda, No, tak už střílí šikmo asi kvůli té gravitaci. Ježiša! Čiže pohodě, Pedro. Mrtvej králík. Mrtvej králík, dobrý králík. Mám rád králíka. Yes, jsem tam. Dobře, Marvex. No víš. Počkej, Jirka to dál, jo. Jo. Hoši, děláte si no to jasně, to určitě. Hey, Gamer je strašně vtipný. Gamer má kůře klasicky. Pojď, Gamer, dolů můžeš skočit, Gamer. Bacha! Tam byla pitová. Já jsem dělal úplně to. Jej! Jsi dělal takový to. Jej! Jsi ještě. Cuculo. Jak kdyby to fakt cítil, ne? Jak kdyby to fakt cítil. Jej! To je jak mi vyprávěl Matej, jak hrál CS, když na něj zavolala máma něco, jak se otočil v týr. Prostě úplně podobný styl. Lol. Nebo jak byl v South Parku, jak umíral ten servo táta, úplně to a v týře ne. Tak Gamer úplně udělal teď to ej. Já jsem se dolů. No ne, že umřeš zase králíčku. Hej, tady to docela lehký, ta co tak urychlená. To si děláš, ne. Mě to tak nevadí, teď to dám, Gamer, teď to dám, sleduj. Aha. Sleduj. Teď. Pojď. Ne, počkej, musím počkat, počkej. Teď. Teď. Hele, a teď skočím, yes. Koukej na tu trampolínku, sledujte toho ši. No, sleduj. Sledujem. Trampolínka. A nebo taky ne, nebo taky voda. A dobře, se dostal daleko. Teď. Hele, Gamer, jak tam stojí. Klasik. Gamer je tak strašně vtipný. Ale má dobrý outfit, ne? To není možný, to je mega dobrý. Kámo, tak tohle bylo nejlepší. Jo, až to, už to vím ten název, Maze for Jirka. Dívej, Gamer, dívej. Pojď, Petro, pojď záva. Počkej, ne. Petro, pojď. Yes! Ne, dolů. Petro, musíš doleva a skrčit se. Darek. Jo, tam je někdo mrtvej. Jo, jdu. Jo, ta Jirka, aha. Ticho, Gamer, ticho. Jirko umřel. Dívej, Marek, jak běží s coinem, ne? Šidu, jsi nejvíce sranu, že to dám. Já ti nechám vyhrát, Ne, děkuji. Já mám kolik vyhrát, neboj se. Dobře, Pedro poprvé dokončil Ultimate Chicken Horse custom mapu. Poprvé, děkuji. On celkově ne custom mapu, ale celkově. No celkově, no. Počkej. Tak, hraju to už docela dobu. Pedro, nedávej to tam, nedá. Hej, myslím, jak seklo? Jak seklo? What? Já tam tady. Jak se já vidím, Pedro. Pedro vyhrává. Jo, já si to chci užít. Hej, by to, vyhrává. To. Jak je ne? Čumte na mě. Hej, co to je? Počkej, vidíte mě jako jediný, kdo se hýbe? Ne. Ne, já vidím jenom znova, Pedra. Musíme znova. Já vidím Pedra. No, ta hraví. Zapamatujte si tenhle okamžik. Tohle nemůžeš vystřihnout. Pedro, zapamatujte si tenhle okamžik, protože tohle už se dlouho nestane. Give up? Proč mám dát give up? Já nechci žádný give up. Tady by se možná mohl nějaký ty překážky přidávat.
Ne, tak to je dobrý. Ne, já bych právě zkoušel jinak cesty, že teďka mneme tuhle a potom nám jinou, jo? Jo, takhle. Jasně. Když se na to podíváš, tak tady jsou tři cesty, že jo? A podle mě, nejtěžší cesta bude přesně žlutý lepkavý věci. Gim. Oh, sakra. Od voděsný. Prej, sakra. To mě jde, tak jako. Sakra. Hej, ale mě to tady sebralo mojí víru. Však jsi taky umřel, co ti ne? No ne, co ti ne. To právě líbí, jak to prožívá, že to je super. Počkej, kdo to vzal? Nedávej tak. A dej to tam, dal to tam. Nedal jsem to tam, ticho. My jsme tě viděli. Dolu. Všichni povědě dolů. Co ti ne? Všichni musíme povědě dolů. Proč? A musíme tady, musíme vždycky sednout cestu, ať je to férový. A to by teď bylo. Ne! Já jsem tady pasti. Lol. Lol, tak to si já štrnuji, že to a mě by to zabilo určitě. Ne! Jo, Máro, jsi diskvalifikovaný, můžeme pokračovat. Tam nejde skočit, a kudy teďka jako Máro chceš, aby jsme šli? Počkej, proč doprava? Doprava. Tady nahoru, ne? Počkej, mě tam nejde skočit, ne, ale. Doprava. A to se bude... Gamer... JAAA! A gamer je mrtvý, jo. Pojď, Pedro, nahoru víc, víc, já se snažím, no. Počkej, co? Viděl jsi to? Dobře, Pedro. Pedro, pojď. No a jak teďkon tady? Mě tam nejde víc... JAAA! Dělej, Pedro. Počkej, já se snažím. A mám teď nějaký omezený čas, dokdy to musím přejít. Ne, nemáš. Pojď. A musíš přežít. Prej. Prej. Já jsem to nechtěl z toho zdržel, takže jsem to chtěl narychlo, ale... Jinak bych samozřejmě jako... Mluvi. Hele, můžeme přidat jednu věc. Můžeme přidat jednu věc. Ne, Marve, ne. OK, anebo to nestihneme. A teď můžeme jít teda, ale kudy chceme, jo? Ne, ještě jedna cesta. Ne, já jsem chtěl ten coin sebrat. To byl můj peníz, já jsem ještě jedna cesta, kterou jsme nešli, jo? Ne, tak počkej, já tu dokončil Jirka, aha, dobře. Já jsem se sekl. Nechtěl bych. Já taky. Co mám dělat? Jo, dobrý, já vyskákat. Tohle je lehká cesta, ne? No, a tady? Hej, Mario, jsi prostě z nás nejmenší. Vestam! Králíku, ty zajíci jeden bude. Já to nesnášu, jo. Králej ty zajíci. Tak tam v životě nemůžu skočit, že jo? Jo, to je čau, Pedro. Vy jste se úplně zblázni. Tam se nejde. Ne. Takhle, říkal jsem si, pozveme si do videa Pedra, bude to sranda, budeme čtyři. Bylo by to byla sranda, kdyby Pedro hrál sám asi. Pedro, čekal jsem všechno, ale toho jsem se pak nečekal. Do toho portálu, ty vole. Tak to ne, hoši. Hoši, já... No, no, jak učím, nesleduju tě, viděl, kde jichám. Jak najednou jedou normální cestu, ne? Prostě úplně nic. Já tady znám tu cestu. Vidím, jak decháš. Mě nesleduju, ty vole, minuta vteřina máš. Hej, tudy to určitě nepůjde. Ne, musíš tam, Marve, musíš. Musím. Musíš, Marve. Jo, vždy se vybírá cesta. Dobře, Pedro. Pedro, hraješ do týdnou, tam někoho pustil k tomu. Ne, já teď tryhardím. Hej, house je strašně dlouhý, určitě to house, kámo. Vidíme, jak dejkáš. Vidíme, jak dejkáš, Pedro. Ne. Mě ostatej drát tady dodá. Můj ostatej drát, krása. Ach, jo. Ten tvůj drát je tam hroznej. Ty krás, to je docela dost těžký, dej to. Ne, kámo, ty vole! Gamer, co ty tam krčíš? Gamer, to bylo pěkně ošklý. Mně se tohle nelíbí. Jako to zazumovalo ještě. O můj bože, dole. Tohle je fakt hrozný. Sakra. Tady, Hoši, co je tohle za díl? Ty custom mapy jsou super. Ještě koň přidáme. Dáme ho někam do cesty, ať máme mu tam spěchat. Hej, já jsem... Tuká. Pojďte ho sledovat, hey. No. Pojďte ho sledovat. Jsme tě ani nesíli soudit. Hej, proč jsem umřel, jak jste nemohli skočit? Prosím, no, já jsem koň se tou stěnou. No! Kámo, já tu hru nenávidím a to jde už asi tak 5 minut. No a ještě do mě střílej ty raketky, jasně. Ne, gejbe, je super. Ne, ty střel ty raketky, to je jasný. Ach jo, jsem mohl vyhrát už.
Yes. No, jasně, coina. Jasně, coin. Počkej, vážně, kvůli coinu. Trapný coiny, prostě, jo. Ty, to nevím, to nevím. Třetí mapa, jdeme na to. A ta, ale ta, ne, ta není pro tebe, ne? To je nějaká... Ne, tahle mapa není tvořená pro mě, tohle je nějaká random, co jsi tam jenom napsal do komentářů, že prej dobrá. O, ne. Dobře, dobře, dobře. Vyvne, skáč, skáč. Klidno ne. Všechny nejdřív pochválím a pak budu skákat. Dělej tam skočený ostnu, dívej. Jak mu to tam češe ten hřebínek. Skrce, skrce. Dobře, dobře, dobře. Díky. No winner, no point. Jo, gamer, to si povedlo. To bylo dobrý, no. To si myslím, že bylo jako hodně dobrý. Prej, neberte nic a dívej, klasický gamer coin. A pak se nedivte, že já mám coiny. Mhm, tak jo. Tak jsme tam zmá... to nikdo neví. Počkej, vy jste umřeli. Ne, ne. Já jsem si na ty mapy fakt zahrál, jako no. Ne, dobrý. Dobře, gamer. Jak to prolítlo? No, protože gamer se tam teleportoval do toho portálu, tak to zrušil. To prohodilo snad přes pět portálů, nebo co? Ej, to bylo se neprolítává, ne? Ne, normálně ne, to gamer tam... Ej, to bylo se super. Neber nic, gamere. On tam... Ale... No, tak... Tak jde. Jasně. Dobrý. Super! Super, ty vole! To nemá chybu, tohle. Tohle teď je Gabriel se skočil do portálu. Ne, Marvek zjel. Bum, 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 no, jasně, Marvek skočil do portálu. Tím pádem ty portály jsou prázdní a jdou přes to šípy, že jo? No, teď mě vlastně tě zabil. No, ty jsi mě zabil minule, tak... Ne, pojď se! To je hrozná mapa, tohle. Počkej, Marvek žije. Já on tam stojí a směje se. Počkej, to, že blbě žiješ. Blbě se směje, stojí a blbě se směje. Počkej, to, že žiješ a myslím, že jsi umřel v těch portálech. Já se pročil těma portálem a přežil jsem. To není fér. A zapomněl jsem tím no. Gamer. No, tak to ne. Dobrý, Marve. To jsi žil jenom kvůli tomuhle. Já jsem mohl si bylo na začátku. Ach jo. No, zatím nám to jde jako. Bylo super. Myslím si, že tohle je moje nejoblíbenější mapa. Nechci říkat nic o tom, že měl gamer, že měl Marvex asi 8 coinů, jo? U sebe, ale v pohodě. Ne, ne, prosím, on, prosím. To dobře. Kámo, jak tam lítají ty šípy? Musí, co? Jak to udělat, ale... Já, hej, gamer, běž dál, vidím trochu tu mapu. Mhm, takhle dál. Už je moc daleko. Jo. To nejde dát. Musíš doleva, ano, jde, jde. Čeče, že počkáme na jeho, ještě počkáme na jeho mrtvolku, jestli náhodou neskučí do portálu. Jestli náhodou. Asi tak. Tak, počkej. Ježiši Kriste. Bacha, Petro, nejde tam. No já se návidím, já jsem hledaj. Ale mě to zabilo. Já si myslím, že to Jirka neudělal sám. Ne, mě, já jsem umřel až po smrti do těch portálů, jsem spadl. Zkuš do prostřed. Dej tomu čas, Raku. Teď. Nebo se, zkus podržet Bčko. Teď. Ne! Jasně, tady vůbec nemá být tohle dřevo, že jo, to těžký. Má? To tam má být. To tam má být. Ty to je hrozně easy, proč to zničil. Tam nemá být dřevo. Má, bylo tam od začátku, teď to můžeš skočit rovnou doleva, že jo, tady. Nemůžeš. Můžeš, sleduj. Nemůžeš to, neskočíš. Tak sleduj. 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 Nechoď sem a sleduj. Už se od mistra, dívej. Podle mě tam nebylo to dřevo. Prtele. Víš to? A jo. Jo, no jo. Dík za coiny. Dobře, gamři. Kolik jich máš, Jirko? Nevím, hodně, až moc. Čest, pokud se platu, ne? Jo, jo, Jirko, měj se mi, jak tady padá, vím se mi směj. Co jsi to, Pedro? Dobře. Já nevěřím, Pedro, počkej, že to přeskočí. Počkej, já tam skočit nahoru, Jirko. Můžeš doleva, no? Doleva. Ale nesmíš to vidět portál, jo? Teď, pozdě, teď se bude. Takhle jo, takhle jako. Hej. Tak to ne. Ty krásu, kámo. Přistavíte to gamera ne... dole, dobrý. Ne. Ne. Jako ten nekojina. Já? Já ji nemám. Bacha, ale před gamerem zase. Mě to nechytlo, gamer. Mě to nechytlo nahoře. No jako s gamesem nemůžeme tam jít, že jo? Já to nejsem. Dobře, Jirko, no. Jako nechci to úplně riskovat, no, ale... Víš, Pedro. Co? Ne, ne, ne. To je v pohodě, já počkám.
Jsem tady. Krásně. Hej! Proč mě to nehodilo nahoru? Mě to taky nechytlo předtím. Gamer je mrtvý, já jsem zase jedinej živej, jo, hoši. Já jak mám pocit, že stav... Marek, to stav přímo do zadku. Marek. Je a gamer, dívej, gamer. Ty agent, agent kuře. Čekajte na tvoje coiny, jo? Agent kuře. Krčice. Dobře! Kámo, jak to mám teďka udělat? Nahoru, nahoru. Já to nechápu, ale... No musíš z té kostky, musíš přes tu pilu skočit. Já přes tu pilu, no to je pravda. A nebo přes to první, přes ten první skok tam, jump. Ta, a jsme, jsme, u konce toho, jsme u konce tohohle dílu, gamer neví, co má dělat a teď tady bude přemýšlet. Jo. No, dobrý. Tohle byla rozhodně nejlepší varianta. Myslím, že jsi udělal dobře, že jsi to neskusil. No, tak to je dobrý, no, jako můžeš mi vysvětlit, jak to, že mě to teďka zabilo. Ty zabila ta pila, gamer. Jak jsi skrčil, tak jsi odrazil zadečkem trošku dál od těch pýchláků, jak tam přijel. Tak tě to prostě sejmulo, že jo, to je jasný. Kámo, jak tam celou dobu čeká, pak. No, to je dobrý, no, můžeš to teďka zabilo. Jo, gamer skočil asi do portálu, díky. Je, Marek zemřel. Jo, mám to, mám to. Ale nemáš coiny, kámo. Ale mám to, mám výhru, jsem jediný má bot. Jo, jde to, bo, máš pravdu. Proč jsem udělal... Jirko, to jsem jakože neviděl. Sorry, hoši, sorry za zdržení. Ne, ne, dobře. To je v pohodě, Pedro. Škoda. To je v pohodě, Pedro. Škoda. Já jsem na poslední kolo to dal Marvex. Postmortum, solo, a nic víc. Nic víc. OK, já si myslím, že to pro dnešek stačilo, doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like a pokud se podívat na kanály kluků, taky máte dole v popisku videa, můžete se tam mrknout, hodit jim odběr, nebo třeba mě, pokud ještě nemáte. A my se nás budeme těšit zase někdy příště. Ahojda! Ahoj. Počkej, počkej, můžu ještě něco dodat? Ano. Že nám můžu udělat přece to, že jo, mapy do dalších dílů. No to jsem říkal na začátku, tak snad je udělej. No, ale tak je to dobrý, když jsi ještě na konci. A udělejte nám mapy, díky. Kody pište do komentářů, děkujem. Díky. Jo a odběr mi dejte, jo. A mě taky odběr, prosím, děkuji. Jo a mě taky, dík. Gamer, ty nechceš odběr? Ahoj. Ne, Gamer, taky. Pedro smrdí, ahoj. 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 Ahoj.